Narodil se v rodině duchcovského horníka. Začal studovat na odborné keramické škole v Teplicích. Studium nedokončil, utekl k divadlu. Nejprve hrál u venkovských divadelních společností. Karel Kaňkovský, Eliška Zelnerová. Po konci jedna světové války v Jihočeském divadle v Českých Budějovicích a v divadle na Kladně. Později vystupoval v různých pražských kabaretech. Např. V roce 1918 u Bílé labutě.